Nazdar bandu, já jsem Steak a vítám vás u novýho videa. Už je to strašně dlouho, kdy jsem naposled otvíral ty mystery boxy, se kterými jsem začínal. No a dneska mi přišla takováhle obrovská krabice a je plná. Domluvil jsem se totiž s Filipem z Blindboxu, se kterým jsem vytvořil spousty videí, na poslání nějakých novinek, co má, protože právě teď má úplně nový druhý mystery boxu a já jsem na ně hodně zvědavej. Abych si taky nějaký otevřel a vím, že vy jste si taky dost psali o to, abych právě otvíral i ty speciální Marvel mystery boxy a další. No, tak vaše přání bylo vyslyšeno, mám to tady a jdeme na to. Takhle, já přemýšlím, jak to otevřu, aby se mi to What the fuck? Aby se mi to sem vůbec vešlo. Tak jo, dámy a pánové, Blindbox totiž vytvořil úplně nový mini mystery boxy, které jsou vlastně takovýhle drobonký, tak já přemýšlím, jestli se mám všechny vyskládat, nebo je otvírat po jednom, asi se je sem všechny vyskládám. A hned vám pak tomu řeknu nějaký info, ale každopádně dneska si toho tady hodně otevřeme. Kámo, kolik toho tady dneska je? Kámo, můj příběh nekončí, já dali hrám a padám, věc nestávám, protože tady mám ještě klasický mystery boxy. A co to tady vidí oči mé? Úplně poslední, oh, kámo. Hoši, to je první Pokémon Mystery Box. No tak na toho se těším. Takže jako, Filipe, ty ses asi úplně posral, ne? Ty jsi mě poslal 16 Mystery Boxů. Jako vážně. Já nevím, jak to udělám, aby to video nemělo hodinu a půl, ty vole. No takhle, jdeme na to. Každopádně pro upřesnění, tak tyhle ty velký Mystery Boxy obsahují spoustu různých věcí na daný téma. Tohle je třeba Pokémon, mám tady Marvel, DC. A obsahují tam taky vždycky jednu exkluzivní figurku, kterou normálně nekoupíte. No a co mi bylo řečeno, tak tyhle ty malý Mystery Boxy fungují tak. Víte co, já to rovnou rozdělám. Každým je jedna... tak kámo, zrovna to otevřu takhle. Jedna speciální figurka, o který nevíte, že tam je, víte jenom téma, tohle je Marvel. A můžete tam mít obyčejnou, ale můžete tam mít i hodně vzácnou. Já tady mám nějakou Diamond Collection Special Edition, takže evidentně hodně vzácnou pop figurku. A je to tenhle ten Thor, dělaný jako vánoční perníček. What the fuck, kámo, to se snad ani nedá nikdy sehnat, ne? No ale to není všechno, protože v těch mystery boxech tak samozřejmě tam máte ještě různé samolepky a v některých tak můžete najít i speciální kupony. Bronzový, stříbrný a zlatý. Možná tady někde nějaký bude, abych vám ho ukázal. Každopádně, co jsem koukal, tak tohle stojí nějakých 279 korun a nejnižší cena těchto figurek tak začíná od 400 a tohle bude asi dražší. Takže třeba jako dárek, nebo pokud byste si chtěli rozšířit sbírku a nechat se překvapit, co tam vlastně otevřete, tak se na tomhle tom dá i hodně ušetřit. Protože jako ušetřit 120 korun na jedné figurce je dost peněz. Gingerbread Thor, ty vole. OK, jdeme si nějaký otevřít další a pak se mrkneme i na ty klasické mystery boxy. Jako za starých čatů, dámy a pánové. Samozřejmě odkaz na blind boxy, mystery boxy máte v popisku videa, určitě se na to mrkněte. Hele, mám tady Fortnite. Já třeba osobně Fortnite nehraju, každopádně i ty krabičky se jim u sobě jsou hrozně pěkný. Tak co tady máme? OK, máme tady Panda Team Leader. What? A je tady kupon! Nebo voucher výherní. Tady je kód k tomu voucheru, jo. Je to teda bronzový, to znamená, že je sleva 50 korun na nákup. Slevu lze uplatnit na e-shopu Blindbox.cz po zadání následujícího slevového kódu v prvním kroku nákupního košíku. Platnost 3 měsíce od zakoupení. Já vám to budu ukazovat. Takže hele, kdo dřív přijde, ten dřív mele. Tady máte slevový kód, který můžete využít. Kolik několik jich tady ještě najdu. A tady je teda Team Leader Panda z Fortniteu. Tak, co tady máme? Dál. Science fiction. Tak jo, počkej. Řekneme si, co bych tam chtěl za figuru. Horor je solo, nebo tam patří i horor? Protože jestli do science fiction patří třeba vetřelec, tak bych tam chtěl vetřelce. Ty kámo, ale tohle to mě taky napadlo, že bych chtěl. Počkej, to je, jo, Terminator Dark Fate, na ten jsem se hodně těšil, když měl vycházet ten film. A je to vlastně ten speciální Terminator. Tak ten vypadá hodně stylově. Kámo, jestli sbíráte třeba jenom záporáky, tak tohle je topovka. Tak jo, co máme tady? Game of Thrones, no jasně. A teďka vím, že má být nějaký nový seriál ze ságy Game of Thrones. Tak jsem na to taky hodně zvědavý. A počkej, takhle, koho bych chtěl v Game of Thrones? Kdo byla moje nejoblíbenější postava, tak samozřejmě Tyrion, to věřím, že hodně. Takže já chci Tyriona. Children of the Forest. To jsou tyhle ty. Pokud jste sledovali Game of Thrones, tak určitě víte. A Jon Snow samolepka. Tak, co máme tady? Marvel, oh yes, baby. Takhle, hele, Thora perníčko, jo, už jsme tady měli. Absolutně netuším, jaký další verze Avengers tam můžou být, ale chci Ironmana. Určitě nějakýho zelenýho třeba, já nevím. Počkej. Special Edition, to je nějaká speciální verze Hulka, Gamerverse, tak to je dost velká stylovka, tahle ta postavička. A takový tip, Marvel má vždycky kejvací hlavu. Kámo, tohle to mě baví, co máme tady? Star Wars, no Ježíš Maria, hoši. Koho bych tady chtěl? Teď otázka, ze starých nebo z nových? Já bych chtěl Obi-Wana Kenobiho. Jo, D0 nebo DO, to je nějaký robot asi, že? Každopádně ten robotek vypadá takhle ze Star Wars. Vy, co jste fanoušci, tak určitě víte. No, hele, kámo, já než se pustím do těch dalších a dohledání nějakých
voucherů, tak bych si chtěl otevřít tady marvelácký velký klasický mystery box, protože mě prostě zajímá, co tam je. A tohle ten má číslo 41. Takže co máme v tomhle tom velkém mystery boxu? Tak máme tady první, tuhle tu postavičku. Je to zase gamer verze Milese Moralese, to znamená z toho animovaného Spidermana postavička. Special edition a svítí ve tmě, ty vole, a je to zombie Gambit. Každopádně tuhle tu postavu můžete znát z X-Menu. Tak to není všechno, jasně. Pak je tady ještě blind box svítící náramek ve tmě a pak tady jsou ještě malý popky. Ještě Shang-Chi tady jako přívěšek na klíče. Deadpool, kámo, Deadpoola mám rád. Toho sbírám, takže na Deadpoola si, tyhle Deadpoola bych tady pak v nějakým tomhle tom chtěl. 1:72 je Deadpool mořská pana, tak to nevím, jestli tady budu mít až takhle vzácnou postavičku teda. Je tady Deadpool Afroman 1:12 a Marvel, tak se mu kejve hlava. Tady jsou Eternals, tak Eternals já se ještě přiznám, že jsem je neviděl. Mám je na Disney Plus připravený, že se na ně kouknu, ale jak říkám, jak jsem tenhle ten film neviděl, tak vám tady asi neřeknu moc jako název té postavy. Je to nějaká žena v zeleném. Takže tady je tahleta z Eternals. No a ještě tady byla tahleta velká kruhová samolepka. Takže to bylo v tomhle tom velkým mystery boxu marveláckým. Já si otevřu za pár z těch mini mystery boxů po Disney. Kámo, do Disneyho toho teďka spadá tolik, že vůbec netuším. To by tam mohlo být, ty vole. Nějaká asi postava z animovaného filmu. Special edition, dobrý. Tady je zlatý výherní voucher, kámo. No tak to se připravte, ty vole. Každopádně to je oslíček i jáček special winter edition. Ten je hustej, ty vole. Kámo, tak ten vypadá mega stylově. A dámy a pánové, mám tady zlatý výherní voucher za 400 slevu. Takže fakt využijte vy, co prostě chcete si tady pořídit nějaký věci. A já vám tady teďka ukážu kód. Takže doufám, že ho tam vidíte. Tady ho takhle máte k dispozici. Takže už druhý voucher, dobrý. Ještě si dáme jednu, Games, no tak ježišmarja, Overwatch, jasně, taky special edition. Takže vy, co paříte Overwatch, tak tady je Doomfist. Dámy a pánové, co tady máme? Marvel, DC a ten Pokémon, ježišmarja. Já si otevřu ten Pokémon, ty vole, já to chci vidět. Já budu zase tady hejkat jak malá holka, ty vole, protože mě to zajímá. Každopádně asi je to jednička, je to asi první mystery box Pokémoní, co tady je. What the fuck? Oh damn baby, no. Jo takhle, tady nejsou popky, tady je něco lepšího. Tady je tenhle ten velký plyšák z Bulbasaura. Filipe, tak ty jsi udělal radost, ty vole. Tak to je oficiální Bulbasaur plyšák, dobrý. Dál tady máme ještě Pikachu a přívěšek. A tady, dámy a pánové, taky i balíček. Takže počkej, tak se rovnou uděláme otevíračku, ne ty vole. Já vím, že není Pokémoní pátek, ale tak. Mrkneme se, co tady je, co nás nemine, Astral Radiant. Takhle, já se jenom podívám, jestli tam je nějaká dobrá karta. Ty vole, kdybychom tam něco hitli. Je tady černý kód, je tady dobrá karta, tak já udělám 4 karty kartry. A 2 dobré karty mě tam hnedka padly, dělaj si kozy. Tenhle ten Wire Deer a V-Starová Lilligant. Dobře, no tak jako dobrou šťastnou ruku zpěl Filipe. Tak si otevřeme ještě DC, když už to tady máme. A tenhle ten DC je s číslem 11. Ty vole, kámo, tak já myslím, že tady bude někdo nadšený. Je tady totiž tenhle ten Batman. To je ten, jako hraje Robert Pattinson, že? No ale tohle ovšem, ježiši, Batman Arkham Asylum Special Edition a je to zelený Joker. Takže tahle je ta speciální edice zelenýho Jokera. Já mám pár kamarádů, kteří právě milují ten lore Batmana, Jokera a dalších, takže přemýšlím, že možná jim tohle to dám, to se jim fakt bude líbit. Ale jako, zas říkám, pokud máte sbírku záporáků, tak tohle je úplně perfektní figurka. No a to není všechno, samozřejmě tady blind box náramek, pak je tady flash propiska, to se asi rychle píše, přívěšek Jokera, ještě jeden, takhle. Sport, přívěšek na klíče, samolepka samozřejmě a tady je Aquaman Blindbox. Co chce, aby mě padlo? Také, co nechci, aby mě padlo? Nechci, aby mě padlo Amber Heart. To fakt jako nechci tady. Tak Amber Heart to není. Je to tenhle ten týpeček. Tak co tady máme za další? O, marveláckej, yes. Toho bych tady chtěl, jak jsem říkal, já chci prostě Deadpoola nebo Ironmana. Tak je tam něco Captain Marvel, ale edice, že svítí ve tmě. A další výherní voucher, ty vole. Tak kámo, jako i to dneska máte výhodné tohleto video, jak svině. Každopádně tady vidíte tu Captain Marvel. A výherní voucher 50 korun, bronzovej, tak pro dalšího z vás, který si chce udělat objednávku. No a samozřejmě nechybí ani samolepka Doctor Strange. Tak co máme tady? Rick a Morty, jdeme na něj, draci. Tenhle díl si pamatuju. A mám tady další výherní voucher. Stříbrnej, ten jsme tady ještě neměli. Každopádně z Ricka a Mortyho je to Unity. Tak a slevovej 100 korunový výherní voucher máte právě tady. Samolepka Ricka a Mortyho.
Konkrétně Ricka. Tak dobrý, ty vole, ty vouchery padají hezky, tak my si otevřeme poslední velký Marvel a ještě tady mám dva tyhle ty malý, takže na ty se taky podíváme, třeba to bude další voucher. Co mi Filip říkal, tak mi to prostě dával random, takže to není takový, že by tam ještě nastrkával vouchery. Oh yeah, ty vole, další zombie verze. Limited Edition 2020 Fall Convention. Není to ze zrušenýho Comic Conu, tahle ta speciální edice, co se měla prodávat jenom na Comic Conu. Každopádně je to tenhle ten zombie Daredevil. Pak tady máme klasickou figurku Doktora Strange, Multiverse of Madness, ten je pěknej, ty vole. Já normálně budu potřebovat větší studio, aby se mi to tam všechno vešlo. Abych to všechno chtěl vystavit, ty vole. Samozřejmě tady je i propiska, vypadá to na nějakýho vynomajzovanýho Spidermana. Nechybí náramek, Eternals přívěšek na klíče. A pak tady mám dva ještě blindboxy. Oh, tenhle se nedokonce takhle, že vidět. Já nechám zadělanýho v tom, ale vypadá dost nebezpečně. Tady vypadá, že je taky zombie asi, co? A Deadpool, jasně. Tak jaký ho chci Deadpoola, který mi chybí? Král, tady je král Deadpool. Tak toho nemám, 1:24. Tak počkej. 4% šance, že mi padne král Deadpool, to by byla pecka, ty vole. A není, je to pankáč. Takže tady je tenhle ten pankáč Deadpool. No a samozřejmě tady je i samolepka. Tak máme tady DC, Mystery Box, oh damn, baby, Suicide Squad, jasně. Ratcatcher 2, Vid Sebastian. Počkej, to je Suicide Squad, který tohleto? Já jsem viděl jenom ten starší. Kámo, mám velkou mezeru ve filmech, budu to muset dokoukat, pokud budu dál otvírat tyhle ty Mystery Boxy. A samozřejmě samolepka. Tak a co jsem si nechal nakonec? DCčko. A radši bych si nechal nakonec Marvel, ale to nevadí, podívám se nakonec na DCčko, poslední tenhle ten Pop Mystery Box. Oh, a máme tady opět speciální edici, Special Edition Darkseid. Takže Darkseida můžete vidět tady. No a samozřejmě tady byla i samolepka. Tak jo, bando, otevřeli jsme toho tady opravdu hodně, jako těch velkých figurek mám tady spoustu, jsem z toho nadšený, je to úplně super. Vy se určitě nezapomeňte podívat do popisku videa na Blindbox, kde všechno tohle to můžete najít. Jak jsem říkal, když jsem se koukal na cenu, tak to vychází o dost levnějc. Navíc v některých můžete mít tyhle ty výherní vouchery. Já si to jdu přebrat a my se uvidíme u dalšího videjka. Mějte se krásně, budu moc rád, když tady hodíte lajčisko. Podívejte se klidně na starší otevírání našich Mystery Boxů a ahoj.